Ne, nechla by se nepotopil. Díky, jo, držím. Už trošku, hele. No, to je ono. No, makej. Makej. Ne, by se potopila. Ještě budeme učit saplovat. No, makej. Víte, mě to teď, že bojím, aby se potopila, ale on by možná vyplaval. Teď to je veď. Kukuč! Už. A to ne proto. Ty jsi blbej. Musíš umět plavat. Jak to dlouho může? Ty jsi pejsek. Má asi na dvě minuty. No díku. Hele, už předníma nožičkama dělá. Ale to je zajímá. Ty on je tam jak houska na tom, je to možný. On tam úplně plavat. On jenom před nima. Tak už prý, třeba tam jdu.